Strana 43, cvičení 2: Přečteme si zadání, převoj, převeďte jednotky. Tak. A já si k tomu vemu tu tabulku, která byla v úvodu stránky. Protože tady nemáme jenom jednotky délky, ale máme tady i jednotky plošné, tak abych se v tom vyznal. 41 metrů jsem tady, převádím jů až na centimetry. Takže pozor, metry jsou 10 krát krát 10, 100 krát větší jednotka než centimetry, takže jich bude 100 krát více těch centimetrů. Ano, 1 metr rovná se 100 cm, takže vynásobím. stem přidám dvě nuly. 4100 cm. 41 metrů rovná se 4100 centimetrů. Tak, teďka 41 zase, ale metrů čtverečných. Teď jsem tady a převádím na centimetry čtverečné. Takže pozor, 100 x 100 je 10 000 čtyři nuly k tomu. Takže čtyři nuly k tomu, takhle, 410 tisíc centimetrů čtverečných. Hm. 50 000 milimetrů, tak, délky. Jsem tady a převádím na decimetry. Takže 10 x 10, 100, 100 mm rovná se 1 decimetr, Ty jsou menší, takže jich bude méně. Když je to 100x, takže dělím stem centimetry, decimetry, takhle: 500, 500 decimetru, ale pozor, 50 000 mm čtverečných jsem tady a až na decimetry čtverečné 100 x 100 je 10 000, takže teďka pozor, skáču po stech, čili po dvou nulách, 10 000 má 4 nuly, takže takhle by to bylo na centimetry čtverečné a takhle je to na decimetry čtverečné, takže 5 decimetrů čtverečných. Tady se teda i hned podívám na řešení. Jo, tady jsem se bál, jestli jsem náhodou neudělal chybu. Tak, a teďka tohle to si zkuste, zkuste sami. Tak, puste se do toho, já to tady zmenším trochu. Tak, a už máme. Decimetry na milimetry. Tak, kolik? Stokrát více, uhum. dvě nuly k tomu, 3200. A teďka pozor, decimetry čtverečné na milimetry čtverečné. Tak a teď se nezapleťte do těch nul. Kolik nul? Ano, je to 10 000 krát víc, takže čtyři nuly. Ještě jednou se podíváme na řešení. Máme správně, tak fajn. Já si myslím, že se zdokonalujeme v tom vnímání rozdílů mezi převody plošných jednotek a převody jednotek délky.